Pašky budou na další píseň, která se jmenuje, a to je zajímavé, ta se jmenuje Moc krásně. Mně vlastně řekni tu historii písni. Trošku, řekni tu historii. Všechny písničky se jmenují krásně, ale tuta, ta se věnuje Aničce. Tuta, tuta. A co byla Anička dřív? No Anička, aby jsme se vrátili trochu v čase, tak Anička nebyla vždycky baskytaristkou. Ne, ne. Předtím byla jedna kuchařkou v závodní jídelně. Ve školní jídelně. To byla potom. A jo, tak to byla potom, protože ji přetáhli. Kudláčková ji přetáhla. Potom byla mažoretkou. Ano, vážení přátelé, je to tak. Anička byla mažoretka. Ten strip bar jsme decentně vynechali.